Kolik času denně věnujete péči o své zuby? Záleží na tom, co zajímavého je v televizi, že já čistím zuby mezi reklamními bloky, tak někdy je to do minuty a někdy je to přesně těch 20 minut, když se nemůžu otrhnout. Co Češi u svých zubů nejvíce zanedbávají? Čištění zubů mezi zubními kartáčky, proto mají spoustu kazů mezi zuby. Býváte více nervózní před vysíláním v televizi nebo před náročným zákrokem? Při zákroku jako víceméně odpočívám a člověk musí být v takovém jako relaxovaném stavu, tak spíš v televizi. To je dokonce bez určité, jakoby, bez určitého strachu a bez určité trémy to skoro nejde. Moto, které vás provází životem? Já žádná mota nemám. Co pro vás znamená krása? Je to nějaká symetrie, je to nějaká dokonalost, ale hlavně tím, že to učím, tak jsou to pro mě taky různé matematické modely a přesná čísla a není to úplně tak sexy, jak se většinou zdá v televizi. Dokážete pomocí skalpelu stvořit atraktivní a sexy osobu? Já jsem zubní chirurg, takže já ji tvořím vevnitř, to znamená někde na dásních a jestli je to sexy, to neumím říct, ale určitě se zuby to líp než bez nich. A jde to v plastické chirurgii? Plastické chirurgii, kolegové, anebo já v estetické medicíně laserem určitě dokážeme člověka dramaticky vylepšit a obecně dneska se ukazuje, že třeba je to jeden z nejdůležitějších faktorů vůbec kvality života, že člověk si sám o sobě myslí něco špatného nebo nemá dostatečné sebevědomí desítky let, tak mu to dokonce ten život i zkrátí. Jste ranní ptáče nebo sova? Na začátku života jsem byl sova, teď jsem ranní ptáče, tak jestli je to stárnutím? Vybíráte si partnerky podle úsměvu? Já jsem už mám vybráno a už jsem to i zapomněl, že jsem podruhý ženatý, jednou rozvedený, tak už jsem úplně zapomněl, jak se to dělá. Co vás na lidech dokáže nejvíce naštvat? Já mám rád lidi, když mají sebevědomí, to znamená, když všechno hned vzdávají, to je takový v Čechách oblíbený. Dokonce politiky si volíme podle toho, čím víc jako kňučej a říkají, že jim někdo něco sebral, tak my řekneme, ty nás povedeš. Tak já si myslím, že ty lidi měli by víc takový jako sebevědomí. Dovolená, na kterou nejraději vzpomínáte? Já vzpomínám vždycky na dovolenou s dětma a ty byly obvykle v místě, kam bych sám dobrovolně nejel, protože s dětma se jezdí úplně do jiných míst, ale kvůli těm dětem na to rád vzpomínám. Jinak samozřejmě pro mě a pro moji generaci byly nejdůležitější ty první dovolené, které byly tak, že jsme spali v autobuse na zemi, ale konečně nás pustili z toho zalígrovaného prostoru. Co si za peníze nikdy nekoupíte? Určitě si nekoupíte ani minutu života, takže s tím je potřeba ten život řídit, že prostě čas se moc koupit nedá. Bojíte se stárnutí? Se stárnutím jsem do určitý míry smířený, ale zase s ním jako bojuju a dokonce my dneska v posledních letech jsme hodně pokročili v medicíně proti stárnutí a myslíme si, že to je preventabilní záležitost dokonce a dá se s tím hodně dělat. Takže není důvod bát se stárnutí, ale je potřeba dělat něco pro to, aby člověk nestárnul. A už jste sám nějaký zákrok podstoupil? V těch zákrocích to není. To hodně ve věcech, kde mám jako slabiny. To znamená třeba spát 8-9 hodin denně, jíst méně, to je moje velká slabina, absolutně nejíst cukr, to jsou klíčové věci, pak jíst některé jiné věci a samozřejmě sportovat. Takže to je jako dlouho a pak zatím je někde estetická chirurgie. Estetická chirurgie je jenom zlepší obal, ale vy potřebujete být zdravý uvnitř. Na co byste se zeptali mě? Když to skončí? Právě teď. Děkuji za rozhovor.